Ahoj, vítejte u dalšího vysílání. Nazdar. Tak, jsem zpátky po dovolené, odpočatý. Už jsem se vás skoro nemohl dočkat. Dobře, tak to trochu přeháním, ale Pavla jsem se nemohl dočkat. Na toho jsem se těšil. Tak to ani nejde jinak, že jo? Samozřejmě jsem se těšil i na Davida, který není vidět, ale je tady za náma. A zase pracujeme v takovém tom standardním složení. Neomezují nás žádný personální záseky. Jak bych to nazval. A čeká nás vydatný týden, děje se toho nějak docela dost, na to, že je únor, tak to se odrazilo i na našem plánu, co se vysílání týče, a odrazí se to určitě i na obsahu, který se nám tak jako pěkně rozjíždí, čekají nás nějaký recenze tenhle týden, měl by být Sniper Elite 4 recenze, předpokládáme ve středu, kdy bude i vysílání, na cestě je For Honor, který jsme ale dostali až teďka, těsně před vydáním, takže tam se s recenzí teprve začíná, kdybyste se náhodou chtěli zeptat. A pracuje se taky na Halo Wars 2. A tyhle ty hry samozřejmě všechny postupně budeme vysílat, to je jasný. Ale dneska začneme retrem, jak jste určitě si mohli přečíst v programu nebo z názvu tohoto vysílání, a podíváme se na hru Warriors. V úterý navážeme Vidcastem, který bude věnovaný jedné české hře. Bude to zase takové povídání s vývojářem, jako jsme dělali loni. A ve středu jsem říkal Sniper Elite, ve čtvrtek natáčíme podcast, tam vyjde v pátek a v pátek uvidíme. Je možný, že vás v pátek překvapíme ještě nějakým vysíláním z těch her, který jsem zmiňoval, který míří na recenze, ale to v tuhle chvíli slibovat nechci. Pavel se jako obvykle chopí chatu, který já mu tady ještě v rychlosti otevřu. A podíváme se na tu hru samotnou, nebudeme se zdržovat, povíme si to přímo, zatímco se na ní budeme dívat. Warriors jsou hra, která vyšla v roce 2005 a je už teda 12 let stará. Někdo se na Facebooku podíval, jako co to je, prostě hry z roku 2005 už jsou retro, ale tak to prostě je, 12 let, prostě to už je docela jako slušná doba a nemůžeme pořád do kolečka jenom dřenit ty věci z těch 90, jakkoliv pro nás třeba s Pavlem to je to klasický retro, protože nám už je přes 30, ale pro spoustu her může být totální retro právě Warriors. Tak to Pavlovi není, tak hele. Pavle, si jde zahrabat. Hele, já kdybych věděl, že dneska budeme streamovat Warriors, tak bych se připravil tím, že bych si teda pustil ten film, který ty už se o něm několikrát mluvil i soukromně, mám pocit, že si ho zmiňoval i třeba v podcastu, který je vnímaný jako kultovní, ale spíš na západě, nebo respektive spíš v Americe, a tady u nás tohoto statutu nikdy nedosáhnul. On teda, ten film vzniknul někdy v 70. letech. V roce 79, je to na základě knížky, která je teda 60. přesně v 60. letech. Protože, aby nás nikdo nemohl nařknout, že chodíme na vysílání nepřipravení, tak jsem aspoň prošel pečlivě herní Wikipedii. Takže ten film, to si vypích dobře. Já si pamatuju, když ta hra vyšla, teda celkem pochopitelně, hrál jsem ji, když byla aktuální, mám pocit, že jsem tehdy i o ní někam psal, tak tehdy se to hrozně moc řešilo, že prostě v Americe je to totální kult a u nás ten film nikdo neznal. V podstatě v té době, v tom roce 2005, nemůžu říct, že by tady vůbec nešel, nebo nikdy nebyl na VHS, nebo nikdy nebyl v televizi, ale vím, že jsem se o něm bavil tehdy s lidma ze svého okolí a drtivá většina ho neznala a ty, kteří měli takový jako lepší povědomí o popkultuře ve Spojených státech, říkali, hele, nemůžu to říct s jistotou, ale myslím si, že tu nikdy nešel, anebo šel možná někdy v jednu ráno na dvojce. Od té doby, co ta hra vyšla, ho párkrát dávali na kabelovce, že jsem ho registroval. Jasně. A mám pocit, že nakonec i běžel někde na dvojce, možná, že ho dávali na Artu nebo tak. Je to film, já to nechci srovnávat, jo, ale má podobně kultovní status právě na západě jako třeba Pulp Fiction, no, i když tím netvrdím, že ty filmy jsou podobné. Já jsem se schválně díval na IMDb, jestli tam třeba zaregistruju nějakého známého herce. Registroval z těch men, který mě na první dobrou jako oslovil, tak tam byl James Remar, což je jednak teda otec hlavního hrdiny ze seriálu Dexter, ale herní komunita by se ho taky mohla pamatovat jako Lorda Raidena z druhýho Mortal Kombatu. Určitě. On je asi nejznámější díky roli, na kterou se možná budete smát, a to je role za Sexu ve městě, kde hrál jednoho z milenců
tý blondýny Samanty, nebo jak se jmenuje. Nekonečných zástupů. Ne, Richard Dahl objevil se tam víckrát, takže to byla docela výrazná postava. Hrál taky třeba v seriálu Jericho, což bylo takový post-apo, lehce sci-fi, docela zajímavý. Mám pocit, že ten seriál byl zrušený předčasně. Jinak ten film není bůhví jak jako obsazený slavnýma jménama, ale za to má dobrý soundtrack, prostě zajímavou stylizaci a to jo. A ta hra s ním souvisí velice těsně, protože ona se částečně odehrává 4 měsíce před událostma toho filmu, ale část těch misí se taky prolíná s tím filmem přímo. A pokud jde o to, jak je to jako významná značka, tak není to dokonce jediná hra podle toho filmu Warriors. Posléze vyšla i hra na ve službě Xbox Live Arcade, která ale teda byla mnohem hůř hodnocená, Rockstar s ní nemá nic společného. A dokonce samotný Rockstar uvažoval, že udělá pokračování Warriors a nemělo mít už tu licenci těch Warriors, tak se měla jmenovat jinak a měla být zasazená do 60. let do Anglie. Ale mělo to být zase prostě beat'em'up roller, prostě pouliční gengy, zápasící, ale v jiném prostředí, jiný kulisy, jiný období. Já když se tak na to koukám, tak na tom ten rukopis Rockstaru je jakoby strašně vidět. Je to, takový, je to poznat. Je to prostě, je to takový jako gritty, vzpomínám na dobu, kdy ta hra vlastně vyšla, tuším 2 nebo 3 roky, spíš 2 po Manhuntu. Který... Přesně tak, je to 2005, to znamená rok po San Andreas a rok před Bully. Tak. A samozřejmě ta technologie, to je hrozně podobný, to poznáš, nebo i ta stylizace, jak je udělaný menu, hudba, jak se na ty některé prvky podíváme, ty prostředníka. Ale obecně ta atmosféra k tomu hodně svádí. Samozřejmě ta hra, vzhledem k tomu, že zobrazuje hodně násilí, jsou tam určitý sexuální podtóny, co jsem si tak jako přečet, na co jsem hodně zvědavý, tak si vysloužila rating M. Je teda jenom pro dospělí, což je teda přesně ve smyslu toho, co Rockstar vždycky dělal a dělá i doteďka. Ale přijde mi, že zatímco třeba to násilí, který vidíme teďka v GTAčku, když teda pomenu nějaký ty mučící scény, je takovýho toho jako klasičtějšího ražení, ano, střílí se tam, tak v této polovině těch 2000. let, prostě to je blbý slovo, ale prostě od toho roku 2000 do 2010 se fakt jako zaměřovali na takovýhle témata, které jsou jako potrošku ještě možná jako kontroverznější, to byl tam Manhunt, jsou tam takhle nějaký jako války gangů, Bully ostatně taky jako je taková trošku kontroverzní tématika. No, to zajímavé. Máš pravdu, tato hra jako jednoznačně prostě si nebere servítky, prostě je tam sex, drogy, násilí, jo, jako je to totálně 18+ záležitost, nebo podle toho, jak se to kde označuje, prostě hra pro dospělí. A teďka my si osvojujeme základy toho soubojového systému, který je překvapivě propracovaný a je vidět, že tam je těch možností fakt docela hodně. Ostatně to je taky důvod, proč jsem si na tu hru vzpomněl. Nevytáhl jsem tak z ničeho nic, ale při hraní Yakuzy. Protože ono je to v mnoha směrech velice podobný, protože je to právě beat'em up, ale v takovém semi-open worldu, není to klasický otevřený svět ala GTAčko, jsou to spíš takový čtvrtě, které jsou nějakým způsobem pospojovaný, ale nějaký ty koridory jsou ti k dispozici volně. Máš tam samozřejmě nějakou základnu, několik hlavních postav, které se v průběhu hry střídají. Jasně. No a ta hratelnost je teda postavená na jednotlivých misích. Je to 18 misí, jsou tam nějaký vedle, i když možná 21, no kolem 20. Ne, pamatuju si, nebo dneska jsem to čet, mělo bych být 18 a pak je jich tam ještě 6 bonusových. Jsou tam vedlejší, přesně nějaký, jsou tam flashbacky, kdy se dovíš, jak ty jednotliví lidi se do té party, do těch Warriors dostali. Warriors je název i toho gangu, za kterého my budeme hrát, je to jeden z nich. Teďka oni, tohle je vlastně takový jako iniciační rituál jednoho z nových členů. Musí teda se řezat nějaký tady... nebo žáky. Extremlíčko se ptá, jestli hra měla komerční úspěch. No, dá se říct, že jo, ale nebylo to tak valný, jo. To je prostě... Já si myslím, že minimálně třeba na tom našem trhu jí mohlo hodně, nebo obecně třeba na evropském trhu jí mohlo hodně uškodit ten fakt, že tady ta značka není tak známá. To je prostě problém, že jo? Hele, je to velká licence a na druhou stranu licence, a když ji nikdo nezná, tak je to samozřejmě, že jo, chyba. A já si třeba sám pamatuju, že jsem na ní v obchodech kolikrát koukal, strašně se mi líbil ten obal, že jo, ten artwork je hrozně pěkný. Jo, ten vypadá vidíš logo Rockstaru, říkáš si, ty jo. Záruka prostě, kvality.
proč ne, ale nikdy jsem se teda nakonec k tomu nákupu neodhodlal. Fakt je, že teda Warriors, kromě týhletý původní PS2 verze, o 2 roky později vyšlo na PSPčku, takže se si je lidi mohli zahrát i na cestách. Tuhletu verzi si vybavuju, že nabízela prakticky to samý, co ta hlavní, ale měla nějaký omezení teda. No, ona nevznikla přímo v tom, ten kousek má na starost kanadský Rockstar. Toronto, jasně. A ta verze pro PSPčko, ta vznikla v Leedsu, takže není to ani nejsou to úplně ty stejný vývojáři. Noxus říká, aspoň by hra mohla být na PS4, podobně jako tam vycházejí další PS4. Ale ona vyšla. Ona už tam vyšla. Je k dispozici, je tam jenom jeden rozdíl, protože kvůli nějakým problémům s licencema se tam změnil trochu soundtrack. Ale vypadly nějaký písničky, no, úplně zjednodušeně řečeno. Ten soundtrack, to je samozřejmě jeden taky z důvodů, proč ta hra byla, nebo ta hra, ten film byl tak populární. Jinak hodnocení ta hra sbírala dost slušný, kolem 85%. Takže nebyl v zásadě důvod, proč by třeba neměla prorazit, nebo proč je takhle jako opomenutá. Tak. Musím říct, že ty komba opravdu tady dobře. A ono je tam docela jako velká pestrost v tom, co můžeš dělat, jsou tam různý speciality. Právě tím to tu jako dost připomínám, často na začátku zdá být takový plochý a pak zjistí, že toho tam docela dost. Tak, extra maličko, ano, my hrajeme PlayStation 2 verzi na PlayStation 3. Po 666, kdy bude recenze na For Honor, momentálně nevíme, budeme se snažit, aby vyšla do konce toho týdne. A je to asi hodně pravděpodobně. No, já bych to takhle nestavíval. Co se týče ještě teda těch dalších věcí, co v té hře můžeš dělat, tak kromě teda toho úkolu jednotlivý mise, jsou tam teda i vedlejší úkoly. A registroval jsem, že tam třeba můžeš jako urážet lidi na ulici. A taky můžeš sprejovat a tím si... To si ukážem, to sprejování, vykrádačky, tohle to hned uvidíme v jedné z těch prvních misí, kde si nějaký tyhle ty základy osvojíš. Do toho příběhu se nemá asi detailně smyslu pouštět, ale prostě v zásadě jednotlivý gengy spolu soupeří v kulisách 70. New Yorku, koneckonců i ta stylizace a dobový zasazení může být pro leckoho atraktivní. My teda hrajeme neustále za ty Warriors, jenom si vystřídáme různý ty členy, myslím, že se celkem hraje za 6 postav, možná to 7, dokonce i nějak zkoušíš. Opakovaně se budeš vracet do nějakého jejich sídla, uvozovka, prostě do nějaký klubovny, kde se domlouvají a tu a tam se samozřejmě kočkují s nějakýma jinýma gangama, který jim třeba přijdou něco poškodit. Příběh toho filmu je poměrně jednoduchý. Dojde k vraždě, ze který je teda neprávem obviněn člen, nebo obecně členové teda toho gangu, je to tam úplně nesmysly. Ne, neříkáš. A ten film se teda v podstatě odehrává během jedné docela drsné noci, kdy je ten gang warriorů nebo válečníků nucený se v podstatě bránit skoro celému New Yorku. Nebo minimálně celému Coney Islandu. No a tady uvidíš, co tomu předcházelo. Aha. Teďka vidíš taky, jak si přivyděláváme peníze, vykradli jsme jeden obchod, teďka krademe autorádio, rovnou i inkasujeme, což je docela fajný, že nemusíš nikam běhat zase do zástavárny, jasně. A taky si osvojíme, jak vymlátit z lidí peníze, nebo spíš jak je zastrašovat, aby nám peníze dali, aniž bychom nějaký velký násilí museli použít. Asi je to řešený prostě jednoduchou minihrou a tady tam místo, kde ten ovladač zavibruje. Nic složitýho v tom není potřeba hledat. No, ale já ho můžu prostě nechat běžet. A ještě udělám jednu věc, upravím si kameru, protože tady je takový mix, na který už nejsme zvyklí, že do stran se rozhlíží takhle klasicky, páčka doprava, doprava, doleva, doleva, a když se chci podívat nahoru, tak se dívám dolů, že to je ještě takový, jako jak na té PS2, ne všechny hry to měly standardizovaný to ovládání. Aspoň za předním domenu, který právě, jak vidíš, je totálně super klasický, prostě rockstarovský, včetně... Jednoduchý úplně. Prostě vlastně připomíná to hodně to Bully, že včetně těch primárních, sekundárních úkolů a nějaký popisu tý mise. Máme samozřejmě k dispozici nějaký statistiky, můžeme si nechat zobrazit to ovládání o tom, který je poměrně dost komplexní, to už jsme si ukazovali, ale já tady vlezu jenom do toho nastavení, abych
abych si upravil tu kameru, ale to asi nebude v kameře, bude to v kameře, skvělý. Tak. To by mohlo být hned o něco příjemnější. Čeho se to nezdá, ale jak tomu člověk odvykne, jak to je jediný, než na co je zvyklý, super. Tak. Že i ty mi se vlastně bereš tímto tím klasickým způsobem. Ono naběhneš do zářícího kruhu. Ty první tři by se jsou takový hodně lineární, nebo teda ono ne, že by to pak bylo bůh jak sandboxový, ale takový, že opravdu jako tě ty výváři seznamují s tím, co se dělá a jak se to dělá, osvojí si nějaký základní mechanismy. Tady se konečně trošku porozhlídneme po tom Coney Islandu, na kterém se teďka nacházíme. Já musím teda říct trochu jako s úsměvem, že ten hlavní hrdina, ten Rembrandt, mi docela hodně připomíná ty Makeryho v jeho osudové roli v Rocky Horror Picture Show. Ale to je možná dan hlavně tím účesem a těma prazvláštníma hadírkama. V chatu teďka probíhají diskuze o tom, proč, že té hře možná jako tady u nás neprospělo to, že vyšla jenom na konzolích. To samozřejmě taky částečně může být ten důvod. Vyšla na PS2 a Xbox, to PSPčko si zmiňoval ty. No. Čekat, to máme na tomhle běh. No tak to se stát nemělo. Musím říct, že i to ovládání je trochu takový jako neohrabaný na dnešní hry už. Ale takhle nešikovně jsem tu úplně spadnout nemusel. Je tam trochu toho platformingu, což je pravda, to vidím, zatím ta hra taky naznačí, když se právě potřebuješ někam dostat, aby si třeba sprayoval nebo to, tak musíš se trochu porozhlídnout po tom světě, no, ale vyloženě, jedeš jí říct, dobře se ti daří. Ale v pohodě, protože aspoň diváci, my jsme taky jenom lidi, protože tady v chatu padají takový názory, jako, že kluci v redakci žili ve velkých městech, kde byly konzole k dispozici, zatímco vesniční buranice, což jsou slova, které padly v chatu, se ke konzolem zdaleka tak jednoduše nedostaly. Já bych to tak černě neviděl. Teda. No, fakt, že PS2, když vyšla, já jsem to říkal několikrát v podcastu, ale třeba někdo, kdo se na nás dívá, to neví, tak já jsem si ji koupil hned v tu chvíli, kdy se na trhu objevila, ale protože jsem samozřejmě neměl 20 tisíc, kolik tehdy stála, stála něco přes 20 tisíc, a to ještě bylo bez paměťový karty, jak jsem si ji koupil na půl se spolužákem, na kterým jsem chodil na stejnou brigádu, právě jenom za tím účelem, aby jsme si tu konzoli mohli koupit, a pak jsme si ji každý pátek vyměňovali po škole, takže... To je docela zajímavý způsob. Tak, teď si koupíme nějaký flash. A hele, prostě asi si koupíš takový ten dobrý ještě od Macromedia, ne ten špatný od Adobe. Proto taky potřebuješ peníze. Tak se trochu napucujem, no a jak jinak tohle nám pomůže se dát dohromady. No. Funguje to jako lékárnička. Tak, tohle jsou ty totální základy. Myslím, že teď už se podíváme i na to sprejování a tak, už trošku. Davida ho říká, že viděl PS2 v okolí jenom u kámoše, jeho štáta jezdíval s kamionem do zahraničí. Jinak všude v okolí několika dědin samé kompy. Tak my Pražáci jsme tady byli asi nějaký jako zmocaný, že jsme jako na ty konzole víc slyšeli. Já jsem hrál hodně na počítači v té době, nebo primárně na počítači a koupit se PS2 jsem se... Já jsem měl předtím už tu jedničku, na který jsem hodně hrál, ale PS2 jsem se nechystal si kupovat, když se připravovala jako ta konzole na trh. Ale změnilo můj názor to, že jsem v prváku jel do Německa na výměnný pobyt, kde jí ten kluk, u kterého jsem bydlel, měl. A v tu chvíli jsme si s tím polužákem řekli, že ji chceme mít, protože tam jsme prostě viděli Tekken Tag Tournament. V tu chvíli, když se ještě oficiálně PS2 u nás neprodávala, proto taky splatí to, co jsem předtím říkal, že jak mi se tady objevila, jak jsem si ji koupil. A to tehdy stačilo na to, abych změnil názor. Tak, taky zdravíme si Vepa, doufám, že si to pak pustíš i se zvukem. A Noxus se ptá, jestli tam i střelné zbraně, anebo jestli se souboje jenom lučo. Ty souboje jsou určitě z 90% pěstní nebo takhle s těma zbraněma. A protože jsem to samozřejmě jakoby nehrál jenom pro to vysílání celý, nebo jenom jsem se na to tak podíval, tak si nevybavuju, jestli tam náhodou není něco na způsob jakuzy, kdy jako při tom souboji můžeš jako vystřelit. Ale řekl bych, že se tam ty střelné zbraně tady nepoužívaly snad vůbec. No a jinak
auta ředitelům nejsou. Ne, to v tomto smyslu to není jako GTAčko. A já ještě jenom, pardon, upravím jas, protože si říkám, že pro vás to bude teďka v tuhle chvíli. Jsem trošku blázen? Jo. Super, nebyl jistý, jestli to vůbec reaguje. Mně přijde, že v těch tmavých pasážích to pro vás bude hodně tmavý, tak víte, jak to je, že při tom vysílání to trošku zkresluje. Vy jste z toho něco měli. No a tohle zase jakoby není to sandbox v pravém slova smyslu, takže by si prostě... Tohle je ta postava, kterou právě stvárnil ten James Remar. Není to tak, že by si skočil prostě do... No, oni dokonce ty podoby jsou. Dokonce je tam i dubbing, že jo? James Remar to třeba dovolal, ale ne všichni. A dokonce se tam objevila nějaká žalobička, že někdo se cítil dočenej, že tam ta jeho postava vypadá jako on, ačkoliv ten hlas nepropůjčil a tak dál. Ale o to jsem se nějak víš nezajímal, ale bylo tam něco, nějaký takovýhle problém, že někdo z těch herců nebyl spokojený s tím, že se v té hře objevil. Host 605 říká, že se mu při koukání na Warriors hned vybavil titul Kingpin Life of Crime, což je hra z roku 99, a jestli ho někdy nedáme do retra, můžeme se o tom zamyslet, to je taková zvláštní střílečka, která kombinuje to jako retro futuristickou stylizaci, je pořádně drsná. Tak vidíš, pořád tohle to i slouží k tomu, aby jsme se seznámili s jednotlivýma členama toho gangu, kdy my postupně jim budeme muset pomoct. To je vlastně jedna z technik, kterou ty policajti používají, teď můžou nasadit želízka, ty se potom naučíš, jak se tomu vyhnout a tak. No docela musím říct, že i v té archaické grafice, která samozřejmě v době, kdy to vyšlo, mě archaická vůbec nepřišla, no, to bylo super, tak i po těch letech jako musím ocenit to, že díky tomu, jak jsou ty postavy jakoby výrazně stylizovaný, tak se dají odlišit celkem jednoduše jeden od druhého. Jak jsi zmínil, rok předtím vyšel San Andreas a ten mi v té době přišel jako technologický zázrak, takže... Adam se ptá, jak je velká mapa. No, ona to není jedna celá otevřená mapa, po který by ses mohl kdykoliv libovolně pohybovat, kde ty bys chtěl, takže to je trochu obtížný říct, protože jsou to určitý regiony a ne vždycky jsou ti všechny k dispozici a nemůžeš se jako, já si teďka třeba nemůžu sebrat a jít kamkoliv se mi zlíbí, jo. Takže to je jako obtížně k vyjádření, no. To já asi nedokážu jako říct, protože by někdo musel přijít a jako nějak ty jednotlivý úrovně pospojovat a přesně říct, kolik to dohromady. No a tak dokážeš si třeba vzpomenout, jak dlouho ti zabralo dohrání té hry? No, já bych řekl něco kolem 20 hodin, že to zabere. To je docela slušný. Kubíček má off-topic dotaz, jestli někdy budu let's playovat Binding of Isaac. Někdy přijde nějaký extrémní herní sucho, tak se nad tím zamyslíme. Host 849. Je hra celá podle filmu nebo jede svou cestou? Tenhle kousek jsem tenkrát na PlayStation 2 vyhnul, tak nevím. Ty jsi říkal, že to v podstatě funguje jako prequel pro ten film. Většina těch misí funguje jako prequel a 4 poslední jsou nebo kopírujou děj toho filmu. Tak tohle už si tam možná jednu chvíli registroval, ty máš vlastně neustále k dispozici tenhle ten comment mod, který můžeš ovládat ty ostatní svý AIčkem řízený druhy. V tuhle chvíli si osvojíme schopnost říct jim, aby tě někam třeba nesledovali, i to se občas hodí, ale postupně dostaneš další, že jim řekneš, aby zaútočili nebo udělají nějaký bordel. Teďka je to jenom pro nás, tohle ta část, aby oni se nám do toho nepletli. A my musíme odlákat policajty, takže... Hodíme tuhle tu flašu požadovaným směrem, což teda není sranda se úplně trefit. No ne, no protože je to prostě úplně jako, že jo, jiný to ovládání, než na co jsme dneska zvyklí. A zejména tohle, pokud je o tom míření, který tam jinak jako moc nepoužíváš, tak to je takový jako hodně toporný to ovládání. Host 259 zmiňuje, že mu to připadá hodně podobné jako Yakuza, ale podle Wikipedie to vyšlo i ve stejný rok. No tak já už jsem zmiňoval to, že mi to právě jako hraní Yakuzy teďka připomnělo to, že bychom se na Warriors mohli podívat.
A Adam ještě zmiňuje, že se mu líbí hudba, že je hodně atmosférická a celkově mu ozvučení. Jo, ozvučení je fakt super i dubbing, je to celý takový fakt jako špinavý a hnusný. Tak další pokyn si natrénujem a to je, aby rozpoutali ten čurbes. Počkej, ale něco jsem to teda jako pěkně štrajcí, proč najednou z ničeho nic jsem tam nemohl přepnout. Ale když takhle koukáme na Warriors, který v podstatě doplnili hezky ten film, tak se ptáš odky, jestli nás napadají nějaký další hry, které by kvalitně doplňovaly předlohu. Jestli nás něco napadá, že Enter the Matrix podle něj moc nevyšel. Ale já si pamatuju, že mě docela bavilo, a tím vůbec nechci, že to byla dobrá hra, jo. A když mluví o tom Matrixu, tak mě docela bavilo Matrix Pátek Neo, který teda aspoň z mého pohledu byl daleko lepší, než ta hra, o který mluví. No a tehdy na ty hry se taky hodně čekalo, že se na tom podíví ty Wachowsky a to, že to je skutečná součást toho světa. Když ještě bratři Wachowskští nebyli sestry Wachowské. Nyní už jako Lana a nevím, jak se jmenuje ta druhá. Taky nevím. Kubíček poznamená, že na rok 2005 to vypadá dost komplexně, což je pravda. Je to dost komplexní, určitě. A zase podobně jako u té Jakuzy na poměry prostě beat'em up to má jako fakt propracovaný příběh s propracovanýma postavama, který mají nějakou jako na ten žánr celkem promakanou psychologii. Adam říká, že takový pomocníky mít Machovi by bylo fajn, takže fajně tyhle vypadají chytřejší. Možná třeba jako, jestli myslím Mafia 1, že to má tyhle ty mocnice nemenáhají do hořících Molotovových odpovědí. A Mario Depresivní Pes říká, že na tuhle tu hru má skvělý vzpomínky, že to je pro ně jeden z nejlepších titulů pro PlayStation 2 a že když máš parťáka na ten, tak je to fakt super. To jsou tam zajímavé úkoly a hlavně je tam jako dobrý pocit, co jak buduješ ten děj. Je rád, že jsme mu ji připomněli. Který z těch útoků jsou pak samozřejmě speciální pro každou z těch postav. A vybaví si třeba nějaký svůj oblíbený nebo nějaký, který je jako no hele, extrémně brutální. Ten, který tam byl vidět s tím Rembrandtem, je docela chybný, který jsme se naučili v tom tutoriálu, který spočívá v tom, že mu nastříkáš ten spray do obličeje, což je docela vtipný. Tak, oni se vrátili do svého sídla a zjistili, že tenhle ten gang těch Destroyers je takhle zneuctil tím, že svoje logo nasprejoval na tu jejich boudu. No, tak to jako... Což je jako největší potopa, no, který se tím světě Warriors může dostat. Teď by měli vykoupat město v krvi prostě kvůli tomu. A tenhle ten šéfík přijde jako s brilantním plánem, že oni vůbec nebudou čekat, že prostě odveta přijde ještě tuhle noc. A jako jaká myslí, že bude prostě. Tak ne, neposprejujou jim taky. Tak jim to posprejujou. Tak tohle je právě kápo těch Destroyers. Jinak ty postavičky jsou fakt vtipný, jo, že jako... Konec konců i ta stylizace těch jednotlivých jako gangů je prostě docela zábavná a snadno je odlišíš od sebe. Trochu mi to připomíná, jak jsme tady zmiňovali Bully, který jsme tam taky hráli, že jo, někdy na podzim. Tak jasně, tam taky ty jednotlivý prostě tak, poznáš, gangy jsou od pohledu jasně patrný. Hele, Adam se ptá, jestli v těch soubojích můžeš nějak využívat okolí. Můžeš využívat ty předměty, které v tom okolí najdeš, ale myslím si, že tam nejsou ty finishery vozeď nebo něco takového jako v Jakuze, to si myslím, že ne, ale nějaký předměty a prvky z toho, co tam najdeš, to jo. Nevím, jestli by to třeba bylo jiný, kdyby ti Warriors dělali přímo Rockstar Games, že to není nějak, to takhle to od jedný z těch poboček, ale myslím si, že ani to není zárukou úspěchu, protože věc, která pobočka udělá vynikající hry typu to Bully, že to taky není přímo od Rockstar Games, naopak samotný Rockstar Games, nebo spíš tým Rockstar North, který dělá GTAčko, má na kontě i třeba tituly, které se netěšily takové popularitě, tak si myslím, že ta samotná značka jako by měla stačit na to zaštítění, ale z té naší jako perspektivy, tady český a asi i slovenský, jestli to tak můžu říct, si myslím, že největší jako podíl na tom, že ta hra neznámá, je to, že prostě ten film tady nemá takový věhlas. No ani ten Rockstar by tomu
nepomohl ten hlavní. Šotky se ptá, jestli to, co má šéf na hlavě, jsou blond dready nebo gepardí kůže s čelenkou. Já teda sázím spíš na tu gepardí kůži, jo? Jo, jo, je to čelenka a gepardí nějaký klobouček. Tak, tagování. Prostě my musíme za pomoci klouzání nebo týhletý analogový páčky prostě napodobit ten tvar. Vždycky je to nějaký dvojitý V, různě udělaný, ale vždycky je to dvojitý V. Nesmíš vyjet, jako se to podařilo teďka mně, z toho prostoru. Jinak si vyplejtváš ten spray, zpomalíš se. A ty spreje musí samozřejmě i doplňovat, není nekonečný, takže si je musíš jako někde nahrabat nebo nakoupit. Warriors to dokázali ještě víc než 10 let, no to asi ne, ale téměř 10 let předtím, než s tím přišel Infamous Second Son. No jasně, tam je to jako vyřešený taky tímhle tím způsobem, že jo, nebo nějakým hodně podobným. Kubíček říká, že mu to připomíná Mark Echo Getting Up. Díky týhle scéně taky, to je hra, kterou taky mám doma, taky si můžem někdy zahrát. Velice jako zajímavá tím, že je taky zaštítěná tou slavnou personou, odehrává se teda v současnosti a je taky jako to, ta sprayová prostě subkultura jako hodně tam jako zdůrazněná. No a je ta hra vůbec dobrá? Marky Go Gagnap, hele, já si myslím, že to bylo hodnocený takový nějakýma sedmičkama, bych řekl, jako docela slušný, ale asi dneska už na to nikdo nějak zvlášť nespomíná. Férově, jasně. Jinak samozřejmě tobě nechybí žádný takový ty základní propriety, jakože si můžeme toho nepřítele zalokovat, můžeme se samozřejmě i bránit, prostě to všechno tady jakoby je, viděl si sám chytačky, prostě silnej i slabší útok. Tak, nám došly spreje samozřejmě jako na potvoru, naštěstí tady je chlapík, který je prodává, my si máme dost peněz. Máš nějaký spreje? Spray, tady si koupil ten spray, kámo. Na tyhle ty jejich běžný, vidíš, ani my si na tom nemusíme dát nějak zvlášť záležet, nastříkáme jim tam prostě takový jako sprostý červený Včko. Ale pak je tam takový to jako sprayování z vyšší kategorie, aha, kdy je to jasný. Jako na etapy a to uděláš jako hezký do grafity. Jak bychom se tady taky mohli půjčit ještě nějaký autorádio, kdybychom potřebovali doplnit spray. Musíš dávat bacha, aby se neobjevili policajti, protože ty tě jinak nemilosrdně prostě začnou pronásledovat. Tato minihra mi připomíná minihry, které se pak objevily v Grand Theft Auto Chinatown Wars. Tato tam přesně je s tím šroubováním. Která teda dávala velikánský smysl hlavně na původní verzi pro 3DS-ko. Má to teda potom nějakým způsobem dělala i ta PSPčka, kde se teda točil analogem, ale to PSPčko s tou dotykovou obrazovkou bylo... teda PSPčko 3DS s tou dotykovou obrazovkou bylo ještě trochu smysluplnější. No vidíš to sám, vždycky je to prostě něco jako Včko. Vždycky, když se vychýlíte z té žlutý stopy, jako já teďka, tak vám začne vibrovat ovladač, prostě vy spotřebujete větší část toho spreje a nemůžete chvíli tygovat, nebo sprejovat, nebo jak je v tom gimplu, říká se malovat. Takže přesně mý jako hluboký znalosti o sledování kultury jsem prostě načerpal jenom se sledování filmu Gimple a Včko, takže aha, hodně autentický. Tak to já jsem ještě načerpal pár dalších drobností posloucháním českého rapu. Dobře. Kvalitní. Jinak tady v tuhle chvíli bylo vidět, že vlastně my bychom mohli udělat i ten poslední tag a to je jeden z těch sekundárních úkolů. Ale na ní se v tuhle chvíli vyprdneme, protože i když nebudeme chtít udělat ten, tak je tady spousta dalších míst, který jde počmárat. Jasně, které lze rozbít. Jo, a to bylo pěkný. To bylo fajn. A fyzika zafungovala úplně podle očekávání, takže vynikající. V tom půlu se občas člověku stane, že se tak jako lehce ztrácí. A mně se líbí, že jako prostě když se perete, tak se perete všichni, že to není tak jako, že ty tvoji parťáci tam jenom tak jako tupě postávali. Jo, to je pravda. A některý ty bytky jsou docela jakoby hromadný, nebo jsou tam samozřejmě takový ty věci, že oni ti ho podrží a ty ho rubeš, nebo naopak, to se tam jako stává, to je fakt. Tak host 250 dní opravuje, že Chinatown Wars vyšlo na DS-ku, jasně pro mě to je jedna rodina.
jsme tady taky taková trošku rodina teďka. Přesně tak. Vidíš i, že jsme multikulty rodina, že prostě tady žádné předsudky se jako nekonají. Což mi připomnělo, že včera jsem zjistil, že opravdu měl David, nebo kdo to říkal, pravdu, že v nějaký řadě Survivora fakt rozdělili lidi podle rasy, což je úplně mega crazy. A diváci na to reagovali, jak si asi dokážeš představit. S nadšením? No, jako spíš jako s pobouřením. Hezky opřed. A bylo to nadšené pobouření, nebo? Bylo to pobouření. Že znáš to, jako, ty si může jako naštvat, ale zároveň jako si to tak trochu užíváš. Ne, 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 tohle bylo úplně normální pobouření. Dobře. Teď nám to z neznámého důvodu nedovolí tagovat, možná nemám. Těch, to si vlastně můžu nechat zobrazit, no, nevím. To máš, tak se můžeš koupit ještě dva. A vždycky je tady možnost něco vybíjení, krásně tak. No takhle to někomu může připadat takový jako lehce monotématický, nebo že se ty aktivity furt opakujou, jenže to vlastně platí opravdu i pro tu Yakuzu, že no, vlastně jasně. Je to spousta bitcoinů a to má tam nařaděný nějakou minihrou a takový to prostě je, že jo, ta hra se ani netváří, jakože by ti chtěla nabídnout nebo měla nabídnout něco jiného. Na druhou stranu, jak už někdo v chatu poznamenal, minimálně na rok 2005, ale já bych to klidně vztáhnul i dál. Je to poměrně komplexní, těch možností tam není úplně málo, takže... No, tady jsme si měli spíš trefit na ten tém, na ten můsteček, to jsme pokazili, protože tady jsem já konkrétně vyrazil na tohle místo, protože tyhle ty některé ty grafity jsou jako hůř dostupný, že musíš vrazit někam přesně. Ježišmarja, on tady byl ještě jedno propadlo, to já jsem úplně zapomněl. Já jsem aspoň, že to nezabilo. Tak v chatu se teďka řeší prodej a nákup PlayStation Vita. Já bych jenom chtěl říct, že Vita rozhodně není mrtvá konzole, protože zrovna dneska jsem si přečet, že autoři Salt and Sanctuary ještě pořád plánují na to vydat ten port svojí rockstarý hry. A až se to stane, tak já budu úplně nejvíc blažený. Tohle je taková scéna z Mark Go Get In a to se tam pořád opakuje, že sprayuje, že najednou projede někde nějaký metro, jsi nadzemce, podzemce. Tak, vidíš, mohli bychom asi dokončit i zbývající, ale tím nebudem diváky trápit. No hele, host 375 říká, že viděl film Warriors kdysi na nově, že ho dávali na nově. Hezký si díl, jak tam ten tvůj kolega Niko mlátí tu plankou. Tady ten má nekoupen, to je super. Koukám, je to nebo na konce popelně, co koukám, New York, Plzeň, všechno stejně. No, je to povědomí, no. Jako doma prostě. No. Okay. To je asi a to než dorazím z hlavního nádraží na Bory, tak mi tohle to potká jak sedmkrát. Bojím se zeptat, k jakýmu gangu si patřil. Patřil? Taky možnost. Come on. There's still a few more Fox told me about back here. Tak, samozřejmě další sprayování, ale už to myslím nebude dlouho trvat. A předvede nám hra taky něco jiného. Volta fajn, že těšil se na nějakou další aktivitu. No, vidím tamhle na mapě nějakou modrou tečku. To je policajti. Jasně, asi nás vidí, co? Nebo jo, no ty rozhodně jako, kdybychom tady třeba teďka před jejich zraky vybrali to auto, tak to neprojde bez jejich povšimnutí. Jasně, a když se budeme jako řezat boha pustě, jak to jim nevadí, jo? Nejsem si úplně jistý, jestli reagoval na tu bitku, totiž že z hlavy neřeknu, ale rozhodně po tobě nejdou jen tak jako a priori, že když jdeš po ulici, že tě hned zhapnou. Přesto, že máš na sobě jako oblečení z gangu. Tak prostě Amerika žádný předsudky, že prostě třeba je to jenom jako potisk, který se ti líbí. Někdy je to fakt utrpení prostě na tom ovladači. Ježišmarja, nesměj se. Tak když se sem konečně dohrabu, tak zjistím, že nemám spray. Jak tady samozřejmě se musím některým těm plůtkům vyhnout, protože ty tím jsou obehnaný přesně jako tenhle tím ostatným drátem, tak ty nemůžu přelíst.
Ale já mám takový pocit, že jsme navíc ještě bez peněz, když jsme vlastně někoho okradli. No, máme najednou sprejt, protože to bude chtít seřezat toho policajta a pak vykrást auto, nebo vykrást auto a pak, ježišmarja, takhle ne. Zkusíme to nějak rychle, aby si nás třeba pokud možno nevšim. Pá to dobře, hele, skvělý. To rádio za 15 babek. Dobrý. Takhle odběhneš, když ty budou teď nějaký spreje. To musíš prostě, no. Flash nepotřebuje, to jsme ještě to tady vyplejtovali, než prachy, těžce vydělaný, že no. Nelegální činností. Tak. Dokonce je dobrý, že když se ti třeba líbí nějaká zbraň těch tvojich parťáků, tak že ho můžeš požádat, aby ti ji předal, když si je vyměníte, což je taky jako super, takže to je dobrý, no. Vždycky ti jako uhnou a vždycky ti dají přednost. A Noxus podotýká, že je taky dobrý, že ty bitky probíhají automaticky, že před nimi není intro, jako v Yakuze. No, to je tady modernější než v Yakuze, to je pravda. Je celkem příjemný. A host 605 se ptá, jestli je možný i co-op, že se mu to s těma bitkama, že mu to s těma bitkama a špinavou atmosférou... Jo, určitě tam nějaký... Připomíná Fighting Force. Co-op byl. Ale to už si nepamatuju přesně, jak to fungovalo nebo do jaký míry, ale určitě tam přesně nějaký obsah pro dva hráče figuroval. Tak ještě dva. Jako aspoň je to tady takový realistický, že fakt jako uděláš takhle pár čárek analogem a opravdu tam vznikne jenom to, já si pamatuju vždycky sám Andreas si jako chvíli sprejoval a nejenom tam vzniklo takový umělecký dílo. Ježiš, já jsem začal sprejovat a nevšiml jsem si, že jsem tady naběh, já jsem si myslel, že to nějaký ctihodní občané, ale tak zkusím, jestli můžu sprejovat, že by se na ní o mě postarali. Jak je to tady se smrtí? Když umřeš, jsou tady nějaké checkpointy nebo musíš jet? Jsou tam záchytní body, odkud tím si opakuješ, protože ty opakuješ třeba nejen kvůli smrti, ty si můžeme vlastně za chvíli ukázat. Vidíš, teď je tady se takový ta spolupráce vidět, ale no ta... Já se za chvíli podíváme i na to, no. Jak to vypadá, když někdo umře, protože já se na to teda věru příliš asi. Ty bláho, to bylo dobrý, ale sejmul si teda i kámoše. No to tady jako celkem není těžký jako koupit takhle od někoho. Hele, a to, ty postavy, které jsou s tebou, ano. Musíš nějakým způsobem dbát o jejich blaho, jakože, aby se jim třeba něco nestalo? Nebo je ta hra v tomhle tomu? Ne, myslím, jako, že si ty si jich moc všímat nemusíš, pokud tak se ne. To máš pro mě ty pokyny, samozřejmě někdy oni by ti to mohli zkazit, že ty je třeba fakt vhodný je zastavit a říct jim, aby někam třeba za tebou vůbec nechodili, ale pokud si vzpomínám, tak to není tak. I když, počkej, je tam možnost jim doplnit zdraví, teď si to vybavu, je tam možnost doplnit jim zdraví, ty z toho ty svý zásoby, normálně, že místo doprava si na tom D-padu kliknu doleva a použiješ to pro ně nějak, tu lékárnu. Aha. Filip Pure říká, že když to sleduje, tak se mu nechce věřit, že jenom krátce poté vyšlo GTA San Andreas. No GTA San Andreas vyšlo krátce předtím. No. A jako já bych si trošku sundal ty růžové brýle, protože ono na minimálně na PS2 ten San Andreas jako nevypadal o moc hůř než tohleto, nebo teda o moc líp. No to je jako fakt, že jo, prostě tohleto v tomhle smyslu naše jako vzpomínky pracují ve prospěch těch her a jako asi byste byli překvapený, pokud teda náhodou jste zrovna GTAčko San Andreas na PS2 v poslední době nehráli, jak ta hra jako je hezká v podstatě jako dnešní optikou, ne? Už bych nějak to Tady bráníš hrdost gengu tím, že říkáš před metrátem. Ale spíš si říkám... Jak jsi tam dostal, vejď? No tady vůbec když nemám vejď, že jo? Prostě jsem to sám kam. A že tam tý bytce přece jenom jako neunikáš. Ty než chceme se... Tam bylo určitě ještě odpočky, jo, to já tak tady. A teď si myslím, že se
dostane na ukázku jako stealth prvků, jako velice lehkej stealth prvků. Že je tam i tu a tam nutnost schovávat se někde ve stínu a někoho zlikvidovat prostě potichu a právě to jsou ty momenty, kdyby se ti třeba ty parťáci pletli pod nohy a jednodušší jim často říct, hele, nikam nechoďte, ale je to takový jako velice zjednodušený a hodně jako s přimhouřením oka, jakože to třeba znamená, že když stojím takhle vedle tebe, tak v tomhle podání toho stealthu ty mě neuvidíš, jo, jakože prostě není možný prostě na to koukat příliš kriticky, nebo jako si myslet, že to má být nějaká variace. Pardon, na Hitmana třeba nebo něco takového, je to velmi jednoduchý, když jste třeba ve stínu, tak jste úplně super v pohodě, to vás nikdo nevidí, jenom je záhodný jít pomalu. Jasně, že tady zase autoři možná využili zkušenosti z série Manhunt, když to teda vznikal jinde, ale taky pod hlavičkou Rockstar. Zalokujeme nepřítel a stiskem jinýho tlačítka se ho prostě zbavíme. Ano, host 339 jako správně podotýká, že se spíš nechce věřit, že o 3 roky později vyšlo GTA 4. Tam už je ta, ten rozdíl přece jenom patrnější. Či ty jedeš, ty kluku, ty je tam normálně. No teď se prostě musíme dostat až do jejich základny, že aby jsme ji znectili prostě. Tady ještě jednou si vyzkoušíme právě, jak odlákat jejich pozornost. Jsou ty flašky tak jako příhodně umístěný. Že jo, tolik flašek, že jo, z ničeho nic ve stínu. No oni právě tím, že jsou ve stínu, taky nevidí, takže no, si to nemohli uklidit. Ne, prostě flašky fikaně schovaný. Don't show your goddamn ugly faces anywhere on my turf again. Tak, to je předposlední borec, který se zbavíme. Tak loktem pěkně do zátylku a... No a teď na tohle posledního myslím právě, že je vhodný těm ostatním říct, aby tě nenásledovali, protože oni jinak vesele tam začnou před tím poskakovat a jakmile tě odhalí, tak je konec, takže my využijem... Teď je to takový... Trochu rozbitý tady ten, ale řekli jsme jim to, co jsme chtěli. No a je to takový, že vidíš, jo, jako on nás prostě totálně vůbec jako nevidí, teď do toho ještě zazlobila ta kamera. No to si myslím, že by ti třeba v Manhuntu jako neprošlo tohleto. Dialogon se ptá, jestli bychom chtěli pokračování, jsi říkal, že nějaký bylo v plánu. Bylo který v plánu, no jako... Hele, těžko říct, ta hra asi jako udělala to, co měla, nebo jako vysplnila svůj účel. Kdyby prostě to byla takový ten typ té hry, která se přenese do úplně jiného prostředí, do jiného jako země, tak jak to bylo naznačené, do jiného města, to asi znělo docela zajímavě, ale jako nedivím se, že na to jako úplně nedošlo třeba někdy. No. Teď je to právě takový ten komplikovanější graffiti nějaký, který se skládá z několika těch vrstev. Plameny, tak je prostě takhle na plamenu, víš. Chci pokud dělat to pomalejc, pokud možno moc nepřetahovat, že to se to nezdá, ale ta tolerance je docela malá a ten analog jako docela divokej. A ty přesně tohle to vás neskutečně zdrží, ty chvíle, kdy ne. On jako protřepává ten spray. Ještě neuznal. No, co je? Tak udělali jsme, super. Co jsme měli. Jenom nevím, jestli si všim, mezi tím nám zmizel ten James Remar, jo, někam. No. A za chvíli se ukáže, že prostě jak na to ty destroje budou reagovat, na tohle tu potupu a taky kam on se vypařil. Host 259 říká, že to chce ještě ukázat table tennis a budeme mít odehranou celou sbírku obskurních Rockstar her. Hele, ale Manhunt se taky ještě nehrál, co si tak pamatuju. A chyby při sprayování nemají vliv na to výsledné dílo. Jasně. Ty spray, to je... A to by bylo docela vtipný náhodou. No tenhle ten chlapík je taky dobrý. No mi se mi líbí, jak se v těch titulcích jako odráží ten slang, nebo no, to, je prostě jasně. Fakt čipný. To asi mi to nemá fakt v tom háru zapíchnutý, jaký ten hřebínek.
Má v tom zapíchnutý no. něco, ale jako jestli je to hřebínek, to ti upřímně jako neřekl, co ale má to hlavně něco zapíchnutý. No. Tak, teď už to viděl. Největší potupa, co se tím může dostat na Coney Island, to vlastně někdo ti přestříká tvůj ksicht prostě. Ale ne, je ještě jedna větší vlastně, tak to je jenom jako odpověď na to, co dělal ten Ajax, ten James Remar prostě, když my jsme dělali no, tak to graffiti. Tak to je hodně velká potupa. A myslím, že tenhle je moment, kdy ty se prvně podíváš do, že to braní jako třetí mise, nemá ani druhá, spíš jako třetí to, co jsme splnili, a je to vlastně moment, kdy ty se prvně podíváš do toho svýho doupěte, takže to bylo tomhle moc ještě minimálně v rychlosti, koukám, že máme asi 10 minut domrknout, a to je vlastně jakoby místo, do kterého ty se vracíš mezi těma jednotlivýma misema, a kde máš možnost taky vyzkoušet si nějaký jako vedlejší arkádový mise, dejme tomu, jo, prostě pokecat tam s těma soudruhama svejma, prostě klasika, jako působí to fakt téměř stejně jako ta kolej na vůli. Jasně, je tam třeba taky nějaký jako aspoň pinball nebo no, je tam kalmena. Právě pinball, který jo, ti zprostředkovává no, takový nějaký arkádový mise nebo aha. výzvy nebo něco takového, to už si nevybavu přesně, ale je tam přesně, tak flipper, sami. Který nenabízí jako samotný flipper nebo nějaký automat, tak jako to bylo v Bully, ale něco podobného. No, vidíme, jasně, takže tady můžeme začít další level, prolínout si statistiky, ale to můžeš dělat i v menu, jasně, zopakovat si ty úrovně. Jo, Rumble Mode se to jmenuje a to je přesně tato. Tak, ten klasický brawler. No a když k někomu přijdeš, tak většinou se nad ním, tady se to zrovna neubilo, objeví nějaký trouhelník a ty máš možnost říct si pár slov. A máš možnost taky opustit samozřejmě to místo. No a když ho opustíš bez toho, aby jsi si začal nějakou novou misi, tak prostě se můžeš jenom procházet a bez pojďme se na to podívat. Já si totiž myslím, jasně, že jsou tam ty bonusové mise, aha. ale že i možná to, jak daleko se dostaneš, závisí na tom, jak daleko jsi v tom příběhu. Aha. Protože ty pak v tom jasně. příběhu i cestuješ jako podzemkou, ta tě doručí na, nebo to metro tě prostě dostane tam, kam potřebuješ, ale že možná zpočátku ty by ses nedostal všude tam, kam bys si chtěl, že by ty tvý možnosti byly, si myslím, dost omezený, nebo omezený jenom na ten region. A rozhodně tady máme přístup teda k nějakým těm vedlejším misím, který vidím na té minimapce, ale nejsem si vůbec jistý, jestli máme k dispozici velkou klasickou mapu, a ne, nemáme. Jo, takže ty, není to v tomhle jako třeba prostě právě to Bully nebo GTAčko, že bych se mohl hnedle podívat co, kde, jak. A tím, že máme ještě pár minut, tak můžeme třeba načít jako jednu tu misi, který teda moc neuvidíme, ale aspoň se podíváme na nějaký ten úvodní filmeček. Ose 339 na tuhle tu otázku jsme tady vedli poměrně obsáhlou debatu, takže si pusť video od začátku a vše se dozvíš. Tady je teda docela dobrý, že se ještě ty aktivity potvrzují u tím trouhelníkem, že tím, jak je to ovládání takový jako divoký, že se jenom nestane, že si vběhnu jako omylem někam. To je přesně to metro, kterým ty se vypraví za právě tu svoji čtvrť nebo dál. No, mám pocit, že oni snad i něco dělali zase taky jako během toho loadingu v tom metru, nebo to se pletu? To si možná pletu s jinou hrou. No, blackout, takže budeš někam vyhodit elektřinu, no. Když se aspoň podíváme trošku jako na jiný místo, že aspoň možný jako přesvědčit se, jak moc se třeba liší ty jednotlivý oblasti. Jsem se chtěl teďka zeptat, jestli si vybavuješ, jak moc jsou třeba variabilní. No, ne tak moc, jak bys si asi přál. Všechno se to jako odehrává prostě samozřejmě v tom New Yorku. A ty čtvrti jsou jako hodně podobný, nebo a navíc je všechno přesně právě, jak říkáš, takový jako špinavý a prostě bezútěšný. Je to prostě
Ale ten třeba film Rocky, ten se neodehrává v New Yorku, ten se odehrává ve Filadelfii, ale prostě vem si, jak to tam vypadá, tohle to hodně připomíná, jo, jako prostě různý místa, Nike to není vždycky jenom klasická ulice, ale ať si kde si, tak všude je to takový jako hnusný a prostě zaplivaný. Hostě se ptá, jestli je to stejný engine jako GTA 3, že mu některý pohyby a textury přijou skopírovaný. Já bych řekl, že to používá stejnou technologii. Oni na něm stavěli, že jo, prostě tak ten engine z GTA 3 prošel spoustou jako vývoje prostě, tak to, když se podíváme na GTA 3 a podíváme se třeba na ten zmiňovaný San Andreas, tak už tam vidíme jako značný prostě. Tak, díky Blackoutu můžeme radostně začít jako ničit a hrabovat a prostě dáme peklo na zemi. Philip Cooper říká zajímavou věc, že podle něj je doba těchto her už pryč. A já nevím, jestli tím myslí jako žánr, ale mi nepřijde, že to je takový jako zajímavý relikt dob minulejch, že to je jako... Já nevím, jestli to hodnotím právě z pohledu člověka, který žil v Čechách, takže pro něj třeba takováhle věc neměla úplně ten, jako, ten appeal, ale spíš jakože mi to přijde takový jako sympatický projekt od Rockstaru, že to je, musí být trochu jako hra pro radost, která nevzniká úplně pro masy, ale spíš jako kdyby si chtěli udělat takovýhle projekt podle tomu, který měli třeba rádi. No, hele, z části to mohlo hrát roli, ale nemyslím si, že si jako řekli prostě pojďme si udělat takovou nějakou menší hru. Já si myslím, že pro mě to byl velký prostě počin, jo, licencovaný, že to jako spíš my takhle můžeme vnímat. Pokud jde o to, jako jestli to není překonaný ten žánr, tak jako samozřejmě jako nejsou devadesátky, že jo, takže už to není prostě tak populární, jak tyhle ty hry bývaly, ale myslím si, že tady s námi v nějaké podobě budou existovat vždycky. To fajn. Jsem zvlášeně pozornil. Ale jako nečekal jsem, že za naše pěstí rozdrtíš hořící barel. Jsem drstný, to víš. Ještě jeden. Nedám si říct. Tady pokud to nějaká bábovka nebo to je chlápek, já nevím, v té grafice je trochu těžký určit. A ono v tomhle světě je to bez tak jedno, že jo, tady prostě. Jasně. Nehledíš na takovýhle konvence. A na zlatá 70. Ale ne, to si neměl dělat. Já si dejte pačuně pořád. No, ještě do toho začni krás to rádio, to jsem přesně potřeboval. Fajn. A teď už prosím ukradni to stereo. Kurs rychlo šroubování. Provádí nějaký učilský aktivity. Já jsem teďka musel kupit během dovolený, člověče. Třeba zpravoval jsem věšák a... Myslíš taky ten věšák, jak jsem ti ho já rozbil? Ne, ty to nerozbil, jsi jenom jeden z mnoha lidí, který ho jako výrazně nalomili, poškodili nebo tak. Nebo který mu nepřidali tím, že na ten věšák něco věšeli. Aha, což, jasně, což by si od věšáku tak trochu očekával. To věšák nebyl. Pak jsem musel zaspárovat obkladečky v koupelně a takový. To dále, no, docela jo, pak jsem spravil zbrzající skřínku v kuchyni, která vydávala podivuhodné zvuky neznámého původu a mi se podařilo zjistit, čím to bylo. Jako i když se s ní nemanipulovalo, jo? Prostě. Ne, naštěstí ne, zase tak strašidelná nebyla. Ty bláho, tam se dějou věci na té ulici. Ale já se nemusím tvářit překvapení, protože Plzeň. Protože Plzeň, přesně tak. Pojď sem, jsme z té kasy. Přesně tak. Ano, tady to chce vykrást my. Mlácení invalidy, to je denní chleba. To určitě nemá jako zdravotní pomůcku, to prostě s tím tady jenom zlobil. A to by si neřekl, kolik je obchodů s cenostma v takovýhle jako za pochybný čtvrtě, no? Oni si to prostě ty obchodníci dělají schválně snad, já nevím. Když tam se teda zrovna nějaká lékárna. A tady koukám, jestli se zase vádí nějaký prstýnek, prostě všude.
No a Kubíček už se tady podivuje, že jako zlatý řetěz za $15. No jo, to víš, to je prostě jako pouliční směna, jako ty to ukradneš, říkáš si, jak je to dobrý, ale pak záleží na tom, za kolik ti to dá ten majitel zástavárny. Vidím, že mluvíš jako zkušený. No to je jasný. Návštěvník zastavárny. Tyjo, já jsem asi nikdy v životě nebyl v zastavárně. Koukám, že jako to přepínání mezi těma jednotlivými postavami tam probíhá úplně automaticky. Není to tak, že bys vybíral v každý misi, za koho chceš hrát. Dokonce v jedním z těch misí hraješ třeba za někoho a pak se to přepne na někoho jiného. OK, já myslím, že to asi v tuhle chvíli přerušíme, protože akorát uplynula hodinka a tu misi bychom stejně nestačili dohrát. To je jako taková základní představu, jste si snad Warriors udělali. No mně se to líbilo, docela lituju, že jsem v té době, kdy jsem se potuloval po těch obchodech s hrama, po té hře nešáhnul, no. Teď už bych si to teda asi nedal, protože přece jenom jako doba pominula, ale... No hele, je to takový prostě jako titul, který prostě patřil do toho roku, jasně, kdy vyšel, určitě. A prostě asi to není hra, na kterou... ke který by se prostě spousta lidí vracelo. Naštěstí, jako jsou tady ty jiné hry, že jo, teď se to tady zase zmiňovalo v chatu, například ta Yakuza, prostě Guest 259 píše, že se této série daří jako nikdy předtím, což je teda hodně daný tím prequelem Zero, který je vůbec nejlíp hodnoceným, co se týče jako západních recenzí, má fakt jako skvostný skóre. Těch tvých. A samozřejmě trpělivě čekáme na to další jako regulérní pokračování. Jiná věc je to, že to prostě nebude už úplně mainstreamový žánr tyhle ty hry, ale myslím si, že je to docela jako zajímavá ukázka nebo zajímavý příspěvek do toho portfolia Rockstaru. No a to je asi pro dnešek všechno. Asi určitě dokonce bych řekl. A doufám, že se vám tohleto vysílání líbilo, že jste si to užili. Tak, pokud byste měli chuť zase na něco podobného, tak nám určitě dejte vědět, protože my jsme se vlastně rozhodli zařadit Warriors jednak z toho důvodu, že se to nabízelo v souvislosti s tou Yakuzou, ale taky proto, že někdo z vás nám psal, že se třeba rád podívá i na nějaké hry, které nejsou tak známé, ale my je z nějakého důvodu jsme hráli nebo měli rádi, a že třeba nedává tolik přednost hraní těm notoricky známým klasikám, že se prostě nechce dívat na Princess Persie, Half-Life a Command & Conquer. Tak nám dejte vědět, jak jste na tom vy. My si myslíme, že to je taky docela fajn ty vysílání proložit něčím, co třeba není tak, nebo nemá takový věhlas u nás. A když byste byli pro, tak se zase brzy s něčím podobným vrátíme. Už jsem tady Pavlovi říkal, že mám třeba v rukávu ještě jednu moc vypečenou hru na PS2. A její jméno ponecháš jako tajemství a překvapení, nebo to teď řekneš a všichni se budou těšit? Je to debut od Rocksteady, od autorů Batmana, který zůstal po hříchu zapomenut, ale je to úplně vynikající hra. Je to možná fakt nejlepší FPS, který vyšlo na PS2. A když ne nejlepší, tak jedno z nejlepších. Lepší je to než Black? Je to lepší než Black a je to lepší než Killzone první. To jsi neřekl. Řekl jsem to. Dobře, já se nebojím těchto velkých slov. Tak to už se sám těším, až to uvidím. Tak mějte se hezky, uvidíme se zítra při Vidcastu a jděte si třeba přečíst něco na web, a kdybyste náhodou nechtěli číst, tak si jděte pustit Vojtovu indikaci, která dneska taky vyšla dopoledne. Nebo se běžte proskočit po poli. Tak ahoj. A hlavně se neperte a nedávejte se ke gingu. Čau.